tak pocity jenom dobré, protože jsme vyhráli a to je hlavní. A taková ta třešnička je, že jsem dal góla, za to jsem rád, ale hlavně vítězství. Bylo to taková polorybička, kdy to Vuky dával vlastně přes kaču. Já jsem si myslel, že to bude mít, naštěstí pro nás to neměl a já už jsem prostě jenom se snažil trefit bránu a naštěstí to tam padlo. Tak chyba, nevím, jestli jsme třeba byli ještě v kabině nebo takhle, ale já si myslím, že pak jsme na to správně zareagovali a dali jsme hned na 2-1, to nás uklidnilo a tak to má být. Ta druhá půle už bylo to stavu 2-1 pod kontrolou, dá se říct. Tak pod kontrolou víceméně asi jo, ale tak soupeř tam měl určité náznaky nebo slibné akce, ale zase dosti nás podržel a měli jsme i trošku štěstí, ale to k tomu patří. 7. Tak Vlašim hraje už několik let po zemi. Hraje dobrý fotbal a hraje se proti ní špatně, jsou to mladí kluci běhaví, ale my jsme si s tím poradili dobře a si myslím, že až na určité pasáže jsme zaslouženě vyhráli. Tak samozřejmě máme nějakou sérii, kterou chceme prostě co nejdýl držet a tam se nám to povede v dalším zápase doma. Tak to se musíte zeptat spíš Dostiho nebo takhle, samozřejmě to třeba mrzí, ale hlavně vítězství, že jsme to urvali. To uvidím, samozřejmě nějaká částka tam je, ale musím se ještě zeptat Sima, kolik to bude. Tak samozřejmě ty síly jdou rychle z toho těla pryč, ještě když je proti nám takový kombinačně zdatný soupeř, ale já si myslím, že jsme to zvládli, pak druhý poločas jsme si to pohlídali a říkám, já si myslím, že až na určité pasáže jsme zaslouženě vyhráli. To místo nabité zvláštní energií. S lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín. Město nekonečných možností.